Pavel Kopřiva, který řídí střední umělecko-průmyslovou školu Sklářskou, a jeho příspěvek Jak technologie ovlivní výtvarnou a uměleckou praxi. Dobrý den, já bych začal tady tím, přeju zpátky trošku, takhle. Já začnu tady tím slidem a vím, že jsem poslední, takže to je poslední text, který uvidíte. Moje prezentace je jenom vizuální a zkusím k ní něco říct. Přicházím z oblasti umění, protože na uměleckých školách my třeba například odborného typu pracujeme rukama, ještě stále i v tomto 21. století. Je to pro nás zásadní, ale víme, že mnoho činností začínají ovlivňovat informační technologie. Teďko nám promlouvá umělá inteligence, ale tendence oživit klasické metody je už od 60. let. Ten snímek vlevo je to, co je naším základem. Práce rukama s hlínou, na tom stojí většina umění, převážně sochařského, ale samozřejmě já budu hodně mluvit o rukách, o očích a o mozku, který je propojuje. Ten druhý snímek není fotka ruky, je to 3Dčko ruky, který symbolizuje něco, co se dostalo právě do umění v 60. letech, a to jsou takzvaná nová média. V uměleckém světě, v dějinách umění to tak běžně funguje. Já nevím, jestli tady je někdo z výtvarky, jestli jste zaznamenali, že také umění se posunulo od malby, sochařství, grafiky, ještě třeba k umění instalace nebo k umění projekcí a tak dále. Tak tenhle ten snímek to ukazuje. A myslím si, že je nutný dneska zrovna v době umělé inteligence se tomu hodně věnovat, protože většinou tady jeden z mých předřečníků, myslím, že pan doktor, ukazoval takový plánek, kde při umělé inteligenci hlavní slovo, který veřejnost cítila, byl strach a obavy. Někteří z výtvarníků to také cítí, já ne, a já to vidím jako velkou příležitost. Tady jsem vám dval v obrázky připomínka významného sochaře Ožista Rodéna, tak jak se to dělalo. Prostě on v tom svém ateliéru, padly tady slova, že je lepší laboratoř, dílna, tak já ještě přidávám ateliér. To je tedy činnost, která samozřejmě zůstává vždycky v popředí. Ten člověk to prostě vymyslel a pak to hlavou to vymyslel a pak to rukama dělal, ale na tom levém snímku vidíte, že už měl pomocníka. To znamená, úplně to nesochařil sám, a dneska třeba digitální technologie jsou hodně velkým pomocníkem, zvláště v některých oblastech, jako je třeba počítačová grafika, nebo videotvorba, nebo animace. To, co dneska ty děti ve školách hodně baví, a je k tomu jenom velká tendence to na těch školách pouze dělat, ale já znova bych upozornil na to, že tuto činnost, to znamená kreslení tuškou, malování barvou a sochání z hlíny, to z nás nikdo nedostane, protože bez toho se umění pravděpodobně nebude dál v budoucnu, možná bude, ale nebude úplně kvalitní. Zase jsem u té ruky, jo. V roce asi 1970 historici a ICT mě si opraví, byl náš vztah ruky a hlíny změněn na vztah ruky a technologií. Tady je ikonický obrázek, myš se stala naším běžným dotykovým prostředkem a už to není hlína, klacek a kámen, případně pazourek. A tohle změnilo docela zásadně i příběh umění, protože tam je najednou nějaký interface, který umožňuje lidské ruce, lidskému mozku vstupovat do médií a ovlivňovat je. A tady je třeba ukázka toho, jak ty technologie, které jste přes tu myš dostali do 3D softwaru, pak můžete dostat ven zpátky do toho sochařství. Tohle jsou ukázky ze sochařské práce pomocí CNC strojů. Je to praxe, která u toho Rodéna jste viděli, že tam to dělalo 5 pomocníků, ale tady už dneska můžete mít robotické rameno, které tu sochu za vás udělá. A ta socha je tak kvalitní, jak jste v softwaru nějakém 3Dčkovém udělali ten model. Takže v podstatě odpadla ne práce sochaře, ale spíš práce kameníka.
Kameník to musel rukou dělat, tamhle vidíte příklad gotického sloupu, ale dneska toto CNCčko udělá, chci říct, relativně kvalitně, ale v budoucnu to udělá úplně luxusně, protože jde jenom o přesnost těch frézovacích nástrojů. Takže je to jenom, já tady ukážu pár tendencí, spíš technologických, kam umění některý směrem funguje. Tady je druhý příklad řezání laserem. Taky jsme to viděli od pana ředitele z Kamenice. Řezání laserem můžete mít i vlastně ve školách, co na jeho krásném příkladu bylo vidět, ale my třeba v Kamenicko-Šenovské sklářské průmyslovce, protože učíme design svítidel, tak tam se laserem řežou většina komponentů pro svítidla, protože ten laser samozřejmě nahradil řezání lupinkovou pilkou. Je to rychlejší, přesnější, lepší, ale všechno stejně nejdřív musí udělat někdo, kdo si hraje s tím počítačem, tudíž dotýká se ne toho kovu, ale dotýká se té myši, jak jsem před chvílí říkal. Vpravo vidíte, k čemu je to třeba dobrý, to je výstava významného českého sochaře Česmíra Sušky. Jsou to jeho objekty, který dělá z vysloužilejch tlakových nádob a kotlů a on to právě laserem takhle prořezává, aby vznikly takhle úžasné sochy. To řezání může být ve velkém. My třeba spolupracujeme s Preciozou v Kamenickém Šenově, kde řežou plech, který je silný 10 mm, ale ve školách to můžete dělat v menším, ale nebudete řezat kov, budete řezat třeba jenom plast. Já jsem sem schválně dal tuto krásnou, nebo tyhle dva krásné snímky, protože v umění většinou se vztahujeme k antice a vztahujeme se k tomu, co dokázali dlátama, případně jinýma nástrojema udělat, nevím, 3000 před náma a je tam schválně zase bronzová ruka a hlava z mramoru. Ale to je nějaký takový cíl nebo něco, co stále furt zůstává v umění lidí, kteří se nezabývají uměním nových médií, protože dneska se to i takhle můžeme dostat směrem tímto. Tohle je možná svět budoucnosti, možná ne, rozhodně robotická ruka je věc, která zatím ty sochy nedělá, ale dělá to fréza. A hlava robota zatím je jenom 3Dčko, ale v mých dalších snímcích přichází na scénu umělá inteligence a její tvorba začíná být vcelku dost kvalitní. Tady jsem jenom chtěl ukázat znova tu antiku, ale to už není z mramoru, jak vidíte, ale je to 3D model. Dneska je 3D modelování velmi populární věc na designerských školách a na uměleckých školách zcela zásadní. Možná se k tomu dostáváte i na základních školách, ale pro nás, pro designerskou obec je to naprosto nevyhnutelný nástroj. Používá se ve všech oborech kreativní činnosti. To znamená od architektury přes design čehokoliv. Já zrovna mám představu ze školy ze Šenova o designu skla a designu svítidel, ale tím modelem může být cokoliv, protože už tady byl zmíněn třeba 3D tisk, takže 3D tiskem se pak dostanete k tomu výsledku. Je tady jedna taková, jako tyhle všechny technologie, jako je umělá inteligence, nebo 3D tisk, nebo CNC obrábění, všechno je to taková pomůcka, ale rád bych řekl, že prostě stále ten kreativní duch sídlí v naší hlavě a ani sebelepší generativní nástroj typu umělá inteligence to nebude umět tak kreativně jinak vymyslet, i když se hodně učí. Protože se učí od nás, od lidí. Takže jsme na nějakém zlomu, já jsem i tu přednášku tak nazval, jestli umění je na nějakém zlomu. A to teprve ukáže čas, ale ten čas se hodně zkracuje. Protože tady už mý předřečníci řekli, že umělá inteligence přišla někdy v lednu a udělala obrovský kus práce za poslední rok pouze. Já jsem tam ten mozek schválně dal v takové krásné grafické podobě z 19. století, protože si myslím, že stále někde lidský mozek je to nejdůležitější, co kreativitu ovlivňuje a co kreativitu nějakým způsobem řídí. A jeho nástrojema může být teda ruka nebo ruka na myši a 3D program, ale taky to může být, jak jsem řekl, ta obyčejná hlína. Místo mozku
Teďko se někteří lidé přesvědčují o tom, že bude ten software umělé inteligence nebo jakéhokoliv jiného data miningového způsobu to zásadní, ale dle mého názoru je to jenom jeden z dalších nástrojů, protože i toto musí někdo sestavit, i když samozřejmě víme, že umělá inteligence se učí. Takže já teďko toto jsem dal schválně do porovnání, jakoby toto je náš svět a to předchozí, ten mozek z 19. století je možná ten současný nebo ten starší svět. Sami si udělejte názor, kde se pohybujeme, ale myslím, že zrovna na školách se pohybujeme trošičku víc ještě furt v tom grafickém obrázku toho mozku z 19. století a chtě nechtě vás bude všechny čekat ten skok někam sem. Přestože neučíte třeba ICT, budete to muset implantovat i do takzvaně nedigitalizovaného oboru, jako je výtvarná výchova nebo výtvarné umění, kde jsme si ještě před časem, možná v těch právě před 50. roky 20. století mysleli, že tam vůbec žádná digitální technologie nepatří. Tady jsem vám dal jeden takový ilustrační obrázek mých slov. Vlevo vidíte legendárního amerického umělce Andy Warhola, který se stal legendou v pop-artové kultuře. A tamhle vpravo je také Andy Warhol, úplně napravo, ale tenhle pravý snímek je z roku 1984 a tenhle je z roku 1985. Andy Warhol jako klasický malíř byl velmi fascinován technologiemi. A na tom pravém snímku ten pán, co je za pánem v bílém tričku, je Steve Jobs a Andy Warholovi ukazuje Macintosh 1 a jeho grafický program. A vedle Steva Jobse je syn Johna Lennona Sean a ten pán s brailem je další americký legendární umělec Keith Haring, který ho znáte jako grafitistickou ikonu. A na narozeninách Seana právě Steve Jobs představuje grafický program, který ten Mac měl a tam někde začíná revoluce pro počítačovou grafiku a pro nás vizuální umělce, protože k té tušce a rydlu do mědi rytu jsme dostali do ruky od Steva Jobse a jiných inventorů nástroj zvaný počítač a ten nám umožnil, jako tady vpravo, počítač Amiga, protože Andy Warhol se stal pak tváří Amigy a na Amidze prostě vyrobil, myslím, že je to Katy Perry nebo nějaká známá zpěvačka, na to se mě nepějte, vyrobil prostě tuto grafiku, kterou vidíte tady. Kvalita na tehdejší dobu byla úžasná, dneska se vám to zdá loutek, jako, ale jsme v roce 1985 a vytvořil to pomocí programu ProPaint V27, a byla to absolutní špička v té době a tady jsme někde na hranicích toho, což vyvrcholilo nebo vrcholí právě letos výtvory umělé inteligence, protože jsme se trošičku posunuli. Tohle jsou dva snímky, ani jeden z nich není fotografie udělaná foťákem. Je to generovaný obraz portrétu v softwaru zvaném Midjourney, neboli jednom z nejvyužívanějších grafických programů dneska umělé inteligence. To znamená, ten vpravo je na, tady taky padlo to slovo prompt. Vy musíte s umělou inteligencí komunikovat pomocí promptů, neboli krátkých charakteristických slov. A to vpravo bylo napsat něco jako ve smyslu vygeneruj starou fotografii na skleněném negativu pomocí nebo s imidžem starých obyvatel Londýna z 19. století. Tak vzniklo tohle. Tady to, nevím, jaký mělo prompt, pravděpodobně rusovláska. Tenhle snímek vám ukazuje jednu zásadní věc, ke které se blížíme. Umělá inteligence dává do ruky všem amatérům, kteří umění nestudovali, velmi silný materiál. Nicméně furt v tom bude hrát tu tvůrčí roli a tu roli selektivní ten mozek a ten bude nucen rozhodovat, co všechno jako bude pravé a co ne, protože jak si můžete všimnout, oči už to nejsou. Jo? Na těchto snímcích, nechci vám sahat do svědomí, ale málo kdo z vás pozná, že to není fotka.
V oblasti designu umělá inteligence umí tvořit velmi úžasné věci, které byste si v životě nepředstavili. Tohle je jenom příklad z obuvnického průmyslu. Ne, že by ty boty šly nosit, ale rozhodně je to o tom, že těm umělcům, nám, který máme už ty mozky takový posunutý někam do kreativity a šílených věcí, tak nám umožňuje ty šílené věci dělat ještě šílenějš. A to je, myslím, ta výzva, proč ji vlastně do našich vzdělávacích systémů, nejenom na uměleckých školách, chceme jako dostat. Tady jeden zásadní snímek. Toto je snímek německého fotografa, který se jmenuje The Electricians, a on za něj získal v březnu tohoto roku nejvyšší cenu na Sony International Photo Award s tím, že nikdo v té porotě nepoznal, že je to vygenerovaný umělou inteligencí. Tohle tam předved, bylo to v době, kdy ta umělá inteligence a ty generativní softwary byly úplně nový. On si tohleto nechal vygenerovat jako takovou, jak vidíte, imageovou portrétní fotografii ze 40. let. A já tenhle snímek tady mám z toho jednoho důvodu, který je zásadní. Zásadní bude problematika morálky, zásadní bude problematika autorských práv a zásadní bude problematika toho rozpoznávat, co je teda tvořeno tím strojem, tím softwarem a co je teda tvořeno vlastně jakoby člověkem. A asi to je ta největší výzva, kterou třeba čeká na celý, nemyslím jenom svět umělců, protože svět umělců vizuálních, protože jak všichni víte, a na školách to bude hodně rychle, všichni studenti vám budou generovat ty články, co jim řeknete, a ty písemky v umělé inteligenci, a vy se s tím budete doma trápit, protože to budete všechno číst. Takže dokud se nenaučíte ty jejich písemky opravovat v nějakém chatu GPT, tak se s tím úplně zničíte. Takže jako jejich nástroj je hodně rychlej a hodně dobrý. A jakmile nebudete ten nástroj používat, tak oni vás všichni přebijou. To samý máme my ve výtvarném umění. Tady ta fotografie ukazuje, že mají velký problém fotografové, další velký problém mají grafici, a další velký problém mají animátoři, možná malíři. Ten výsledek samozřejmě je vždycky na monitoru, takže to je furt jenom elektronická věc, ale pak jsou samozřejmě nástroje, jak to přenést třeba i na plátno nebo na fotografický papír. Protože když vám to ukazuju na monitoru, tak je jasný, že jsem digitální, ale když vám to přinesu na nějakém papíru z tiskárny, tak mi skoro budete věřit, že jsem to udělal vždy v 1940. Umělá inteligence vám přináší nové světy. Můžete si vygenerovat ve spojení s metaverzem, nasadíte si ty brejle a místo třídy zlobivých žáků uvidíte tenhle ten krásný obraz. A budete konečně vyladění učitelé a bude to všechno tak, jak si ministerstvo přeje. Ale ty obrazy samozřejmě nemusí být jen takhle krásně růžové a snové. Toto je typický příklad výtvoru umělé inteligence. Je v tom furt ještě taková velmi dobrá rozeznatelná hranice umělosti, která svým způsobem nám ještě lidem dává šanci rozpoznávat, protože se znova opakuju, naše oči přestávají mít rozlišovací schopnost mezi tím, co bylo opravdu vytvořeno člověkem a co bylo vytvořeno tímto strojem. Děláme si to sami. Tohle je příklad, kdy v holandské galerii Stedelijk Museum v Amsterdamu chtěli pomoct divákům a všechny obrazy jim nadigitalizovali a chtěli, aby to umělá inteligence rozřadila, ale i umělá inteligence se vykašlala na nějaké rozřazování a udělala si vlastní varianty těch obrazů. Takže tady jenom vidíte, že to, co jsme tam do toho internetu nakrmili, tak se nám vrátilo. Ale je to jeden z příkladů, kdy můžeme i těm dětem způsobit nějakou radost, protože databáze uměleckých obrazů a galerií jsou dneska všechny digitalizovány, takže vy můžete si ty obrazy prohlížet bez toho, abyste dlouze scháněli prachy na to, jak se dostat do Amsterdamu. Tohle je snímek, který opět vygenerovala umělá inteligence, když jsem se jí zeptal, jak vypadá tvořící umělá inteligence. Takhle vypadá umělá inteligence, která tvoří. Je to žena, asi je to žena, je mladá, je asi mladá a sedí u počítače.
Je to samozřejmě furt ještě situace, kdy takhle nějak jakoby si představuje to, co si v podstatě my lidi představujeme, že je tvorba v počítačové grafice nebo v nějakém takovém oboru. A já nevím, ještě furt na tom možná poznáte, že to je trochu generovaný, já to rozhodně poznám, protože už mám vycvičený oči. A tak bych rád, abychom to ovlivňovali, abychom se tím zabývali, abyste to o školách věděli, abyste s dětma ten nástroj spíš použili, než jim ho zakázali, protože bych nerad se dostal k tomuhle tomu poslednímu snímku, aby, ono to je špatně vidět, no, ono to je líp, jo, aby naše otisky prstů zůstaly jenom na prázdném vyplém monitoru, kdy si ten software začal dělat, co chce, a my na to takhle jenom marně jako šmatláme a zůstaly tam ty masné fleky na tom monitoru. A jsem ještě 22 sekund před limitem, takže tím vám poděkuju.